Tak, musím vyřešit nějak oddělek, který se mi zdá, že buď je vykrádaný, nebo má nějaký problém. Už jsem zkusil přesunout, zkusil jsem udělat jakýsi drobný zásah, přesto udělám další. Vzhledem k tomu, že byl sice plnější, ale teď je prázdnější, tak ho zúžím. Bude na jeden nástavek plus krmnej, ten druhý nástavek udělám a zúžím ho a podle toho, jak to bude vypadat vevnitř po zúžení, tak uvažuji i o úplném přemístění na jiné stanoviště. Domnívám se, že včelstvo je vykrádáno. Tohle je provoz, který je teďka večer v 18 hodin. Prostě se mně jeví, že opravdu i podle toho, jak vypadá vevnitř, tak je oddělek prostě loupen. Takže se pokusím s tím něco ještě udělat. Samozřejmě ta verze spojení, ale verzi spojení zatím nechávám odloženou, ještě zkusím jim dát šanci zúžením a pomoct tím přesunem. Takže před dvěma dnama bylo do oddělku dáno opět příkrm, dal jsem tam dokonce navíc dolů další nádobu s příkrmem a čili teoreticky by to mělo být v tom úlu poznat. Takže se na to mrknu, ale je to suchý, vybraný. Co mám někde tady? Protože tam opravdu bylo dáno nějaké 4 kg cukru. Je to všecko vybrané za ty dva dny. No, je to suchý. To znamená, že tady dochází opravdu k vykrádačce. Je to vidět na tom česnu. Čili první, co opravdu udělám teďka, tak ty včeličky přesunu na jiné místo. Ale udělám to tak, že je nebudu, že budu přesouvat postupně. Přeskládám je do jiného úlu a na jiný místo úplně. Tak, prohlídnu spodní nastavek a podívám se, co je suchý, to dám pryč. Takže to vytáhnu. Ten jsou pěkně vybraný. To ještě ani před těma dvouma dama nebylo, no, tady evidentně jede krádež ve velkým. No, no, stane se. Chci objevit matku. Tak tenhle ten rámek už jim nechám. To zeslábí aj dost, takže uvidíme, no. Zatím mám mají na to spojení čas, na to mám čas vždycky. Jak tam někdo z vás psal v komentářích, je to pravda, ta matka je mladá. Oni to dají, když budou zazásobeny a zúženy, nebo ne. Ale já si taky myslím, že ano. No, matku opravdu zatím nevidím. A teď, co to je, tohle to není? Ne. Takže ten jim samozřejmě nechám taky. A vím, že jsem prožil naposledy, že to bylo vajíčko, že byli ve vajíčku. Takže já to vajíčko prostě dám do jednoho nástavku. Kde za sobě mají iPod, tady stále. Jsou slabý, no, je to pravda. Tak, co je tady? Tohle jim nechám ještě nebo už ne. No, tady jsou zásoby ještě nějaké. Tak, matku jsem... No, to není matka. Matku jsem opět neobjevil. Není tady. Plot tam je, čili. Čili udělám, co jsem říkal. Poskládám to zpátky. Ten louleček rovnou přesunu. A doskládám z vrchu ty rámky, které jsou zazásobeny. Tam byla i s plodem, tak to dám zase dolů. Tak.
původního úlu. Teďka v této chvíli vytáhnu jenom ty rámky, potřebuji dva nebo tři se tam vlezou. Tady jsou zásoby. Tím nechám být. Babon ten už vytáhnu. Tak, tady je zakladenou. To by mohla být matka. Je to tady zaplodováno. Tady zaneseno zásobama. No, každopádně ho nevidím. Tady je plod taky. Zásoby taky. To je druhý rámek, který tam dám. Teď nevím, jestli se tam vleze ještě jeden. Protože tady tenhle ten je taky zazásobený. Tohle to je. Ten jsem sem dával nějaký oškrabaný z boku jenom. Čili podívám se, tři bych tam měl dát. Tak včelstvíčko jsem přesunul, zúžil. Je přesunutý na jiném stanovišti, hned to vypadá líp, ale nemyslím si, že je nějak silný. Každopádně nevlezlo se mě tam samozřejmě nějaký dva nebo tři rámky, v kterých jsou zásoby, a ty dám nahoru do toho krmného společně s krmítkem a rozškrabuje, tak abych to uvolnil a oni to přenosili. Tak, aby zimovali tady v tom jednom. Na přezimování tady v Brně je to dostatečný počet, to už mám vyzkoušeno a určitě jim tohle pomůže. Otázku je teď, když přijdou o letavky, jestli to bude pro ně zásadní rána nebo nebude, ale jinou možnost nemám, protože ta vykrádačka je, takže musím tomu zabránit nějak tím přesunem. Tak, dal jsem krmítko, na povrch samozřejmě papír, aby se mě netopili, a dal jsem roztok, teda tentokrát přikryju, a včelstvo je na novém místě. A jeden nástavek samozřejmě byl vyřazen. Co už je tam, co vidíte na boku, tak okamžitě teď uklidím, ať nevyvolám další rabovačku, ale jenom zdůrazňuji, když se podíváte, že je opravdu skoro tma. Dělám to teďka v podvečer, záměrně jsem si udělal čas takhle večer, právě abych tam šel už v této době. Čili včelstva jsou přesunuty na jiné stanoviště, jsou zmenšeny. Doplnil, v podstatě přišli o pět rámků, ale z toho tři jsou úplně prázdný, ve dvou něco je. Já jsem dal takhle nahoru, aby mohli to vybrat, rozkrabal jsem to, aby to museli opravovat a vynosit do lusy. Je tam macnodobě mateři mřiška, na tom je krmný nástavek a krmítko, takže uvidíme, co bude dál. Bohužel jsem teda nenašel matku, neviděl jsem mu. Je tam otevřený krásně plod, je ho tam dost zaplodováno. Teď aktuálně v tom spodním nástavku je v podstatě, protože tam je 7 nebo 8, teď nevím, 2, 4, 6, 8 rámků je tam. A určitě nezaplodovaný je jenom ten krajní tady. Jinak všechny mají nějaký koláček plodů a dva z toho mají otevřený plod. Díky tomu, že byli předtím ve vajíčku samozřejmě. Takže pak to jenom zkontroluju, ale matka by neměla nikde být, v podstatě není ani kde bych ji nechal. Takže musí být, i když jsem ho neviděl, mezi včelama. A podle chování včel, než jsem zavřel, to vypadá, že tam opravdu je. Takže takhle se pokouším nyní aktuálně zachránit ty včelky. Jak říkám, jsou přesunuty na jiné stanoviště. Uvidíme, jak si s tím poradí a jak to bude. Aktuálně tím přesunem samozřejmě přijdou o většinu letavek, jo, to je jasný. Ale jsou zase hodně zmenšený, zůstal jim plot, mají zásoby a v podstatě důležité, aby přezimovali. Takže
proto ten krok musel být učiněn. A chci jí dát šanci, nechci je zatím spojovat, uvidíme. Nic jiného jsem v této chvíli udělat samozřejmě nemohl. Přesunout je, zužený jsou, tam je prostě zužený hodně veliký dole, čili jediná možnost, co je zavřít to úplně dole, pak a dát očko, ale teď jsou přesunuty, čili se domnívám, že to taky hodně pomůže. A aktuálně, jak říkám, vím, že přišly o letavky, ale ten zmenšený prostor jim zase dá možnost s tím nějak naložit. Nepřijdou samozřejmě všechny, ale většinu letavek.